Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. Jsem tady společně se Shark, s Kyprem. Čau. A dneska budeme hrát Shadowgun Dead Zone. A budeme se snažit dát co nejvíce killů. Samozřejmě, že? A oba dva to natáčíme. Tým. No tým zase. Čekaj na mě. Už se respawnul hnedka, já jsem něco zmačkal. Švojge, stůj. Stůj. Já po tebe nestřílím. Někdo přijel s hejtem. To obsazuji já. Nice. Obsazil jsem Švojge, ty jsi byl vepředu. Obsazuješ Cčko, ne? Jdu pomoct. Čekej, už běžím. Asi ti semu, co? Jo. Ne. Ty vado, odkud, kde to bylo? To já nevím. Běžím. To... Ty vado, to není možné. Jedně... Nemáme žádný ten. Něco obsadí, ať si můžeme respawnout. Obsadí něco. Dělej, já se musím respawnout. Rychle. Rychle. Yes, konečně, kdo to obsadil? Dík. A teď mě to zabilo. Aspoň si můžu... Pojď, jdeme na Bčko. A ty ne, to... Ty varodě. To nejde, co to máš za zbraně? Mě zabil. Obsazuje to základní. No, Tam není žádná základní. obsazuje Bčko. Ačko, rychle Ačko. Tak to. No, já jsem to spálnil. Já tež ne. Jsme prohráli. Tu první hru tady nedám, to je totální fail. No. Já to tam dám. Your team almost won. Vzpomnej, jsem poslední. Ne. Jo, ty. To pytle, sorry, už mi to ještě jednou. Dej tam. Tady je rozvájen. 3, 2, 1. Jo, to je dobrá mapa. Já jsem u toho, jak jsme tam byli zaklepení oba dva. Já už mám jeden kill. Dobře, a headshot ještě tam. Jo, já už tam jdu tež, nestřelí po mně. Čau, Švojge. Tady někdo je. Ty jsem sejmul. Ne, Já hajs. jsem nevěděl. Jo, Šárek. Já už se tě chtěl zabít, jo, sorry. Pohodě. Nikdo nejde. Já jsem tady. Tady někdo se spavnul. Kill. Tady, čekaj. Tady je jeden, on mi tady hodil granát. Fuck. Pomsta. Jsem první. kill.
Do pytle, granát. Jo, hodil po tobě, já jsem to viděl. Potom zapad. Kill. Jedu za tebou, Dan. Jsi tam pořád? Jo. Nestřelej po mně, teďka jsem tady. Pojď, já tady za ním někoho. Bum! Ty jsi zrovna vešel, jak jsem udělal granát. Mně došli na boje. A zhodil jsem tam granát, že ho zabiju. Se jdu zabít, nebudu nikoho sejmout. Jde. Sakra. Kill assist. Nice. Neměl jsem náboje, ale chtěl jsem je ukopat. A jsem druhý. To jsem buguji úplně. Svoj G, sorry. Jo, kill. Já chci zrobila svoj v pohodě. Musím to znám zasadit, jo. Ne, nedošlo mi náboje. Granát na vás. Bum. Kill. Já jsem tady tohle to bylo úplně, můžete uznat, že tady tohle to bylo úplně luxusní. Vůbec netušil? Pojď, tady dole, kill assist, nevadí, ale kill assist, jo. Teďka jsem 2 málem zabil jenom tím, že jsem je kopal, nebo si žduchl na zem prostě. Tohle to bylo úplně luxusní. Jsi druhej, kámo. Boom, kill, další, nice. Granát, co si myslíš? Mě to zabilo. Že jo. Bylo asi... Balkuč. Tady, pojďte k tudy. Šároš, já jsem za tebou. Sorry, jsem to já. Čau, Svejge. Nice. Ale zabil jsem někoho jiného, ne? Toho, co ty zabil. Jsem první, takže... Jo, to je super. Klasist? Svojge! Sorry. Fakt hajzla. To mě hitnul. Já ty jsi mě zabil 2krát. No co, jsem nepočítal. Bylo... Kill. Tak když mě někdo jednou hitne, tak jsem mrtvý. Kill. Výborně. Mám úplně málo hápek. A zatím se dávám. Dobře. Tukuk. Jsem já, Šárk, tyko. Kde jsi? Tady. Jo, čau. Já mám málo životu, takže... Zabil mě. Dělej. Pomsta. Tak ho sejmi už. Mám asi 300 náskok bodů. Jo, já jsem to. Au. Kill. Tady teďka asi 4 killy jsem měl. Nevím, možná nějaký kill assist. Já jsem tam, kde jsme vždycky za kempení. OK, já tam jdu taky. Tak už tam nejsem. Jo, já jsem si teďka přečetl to. Pořád jsem první a vedu o hodně, takže to nemá šanci dohnat. Za 6 vteřin. Jo, jsem tam, kde jsme toto. Konec. Třetí. Klasička deathmatch, vždycky win. Vždycky. No, jak kdy. Tak. Počkáme, než se tam načte. Já už jsem rank 7. Já ne.
Já nejsem ani rank 6. Už to mám hodně penízků. Bum. Čekej. Tak se mi Big boy. To mám už. Nevím. Co tady? Rank 10 nějaké tady jsou. Čekaj, tady assault. Rank 11, ty vado. Už mám všechny zbraně, co si můžu koupit. 14. Si koupil ten spade? Co bych si koupil? Big boy. Toho mám. Zkusím Big boy si koupit. Protože deathmatch zase, jo? Jo. Tak, jdeme na to. Já se to potřebuji protáhnout. Jinak doufám, že se to asi může podařit. Ne, aby slyšet. A co? Tak. Tak 13 minut, už to musím za chvilku ukončit. A jo, tak já budu pokračovat. Ok, tak jednu hru poslední. Já to nějak slyším ještě, takže... Že tohle je poslední hra se Svoige. Jdeme ještě Svoige, čau. Já se vám teď poučím, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam dát like, odběr potěší a koment taky. Čau.